Pět panák, posledním panákem končí. Oh, ale Arci, ty dřepy viděl na měkkým. Raz, dva, tři, čtyři, panák. Raz, dva, tři, čtyři, panák. To už teďka vidíme, už to teďka trpí. Čtvrtý, kolik je čtvrtý? Dva, tři, čtyři, panák. Ale tak u sedmýho si prcmi nebratil. U čtvrtýho, ty sám. No tak ho rozesmíme, tou tečku, to mi pak pobudíme. Nemá limit, nemá nealko. Mumbej. To si ještě zde spravit nebo něco? No máš, webs. Raz, dva, tři, čtyři, panák. Chtěl si 10 dřepů, já jsem řekl 5. Raz, dva, tři, čtyři, panák. No, ty půlka, ciku. Půlka, třetí pití. Raz, dva, tři, čtyři, pět, panák. Čtvrtý pití. Všem čtyři prcky. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Panák. Napínálka dolinálko, jestli chceš. Raz. Dva. Tři, čtyři, pana! Já půjdu, vole! Sleně. On se drží ještě při sobě. Dva zbývaj, můžeš dolít na alko. Raz, dva, tři, čtyři, pana! Arči, ty jsi hovado. Chtěl 10 dřepů, dostal 5. Ne, ne. Už tam tobě vidíme. Pojď! Raz, dva, tři, čtyři, panák! Pojď! Obdělám si, nezdá se. To je jako dost, no.